Nacházíme se na stavbě malého rodinného domu, kde budou bydlet dvě osoby. Dům vznikl ze staré chaty, takže základy zůstaly více méně nezměněné, jenom se mění konstrukce a způsob užívání objektu. Jedná se o moderní konstrukční systém zřevovláknitých izolací a ze zřevěné konstrukce. Je to konstrukční systém Štejko. Dům se nachází aktuálně třetí den po zahájení prací, kdy základová deska již byla připravena a začínalo se před třemi dny s montáží obvodové konstrukce. Dneska se tady na stavbě koná workshop, kdy si lidé mohou zkusit, jak montovat konstrukci na střeše, nebo se můžou zúčastnit i akce na aplikaci betonových stěrek, anebo je tady ještě naplánovaná akce na povrchové úpravy pro fasády, takže také možnost betonové stěrky, anebo speciálního silikátového štuku. Dneska si tady ukážeme, jakým způsobem lze vytvořit strukturu betonu, pro interiér, například pro koupelnu, je to, je to technologie a materiál, který plně může nahradit obklad, takže ideálně do sprchového koutu nebo za kuchyňskou linku a dále, dále si ukážeme i možnost využití pro exteriér, tak abychom mohli mít stejný prvek například vzhledu betonu jak v interiéru, tak v exteriéru. Celý systém betonových stěrek se jmenuje Novalid Mode. Je to systém švýcarský, pod obchodní značkou KB Farben. Využití tohoto systému je, jak jsem již říkal, pro interiéry, že například do koupelny, do kuchyně, do sprchového koutu, na toaletu nebo do obývacího pokoje za televizi nebo na chodbu. Prakticky téměř kamkoliv využití najde i v některých případech pro stropní konstrukci nebo i klidně pro použití na nábytek, dejme tomu na pracovní desky stolu anebo na konferenční stůl. Podklad pro betonovou stěrku musí být ideálně rovný, bezprašný, to znamená, pokud budeme aplikovat, dejme tomu na obyvákovou, chceme chceme na obyvákovou stěnu, kde podklad máme, dejme tomu fermacelovou nebo sadrokartonovou desku, tak můžeme za použití speciální penetrace, která je součástí balení, aplikovat přímo na tyto materiály. Pokud máme zájem pro jednou stěrku, tak je možnost ji koupit po 5 m čtverečních, takže balení i pro malou část aplikace. Je to již, je to již připravený materiál v kbelících o různých hmotnostech, takže nemusíte vůbec nic míchat s vodou, nic vážit, všechno je připraveno, stačí pouze otevřít a podle manuálu aplikace aplikovat klidně i své pomoci. Stěrka se natahuje nerazovým hladítkem, jednak klasickým, které má k dispozici téměř, téměř každý stavebník. Pokud si staví dům, tak jej má k dispozici. Je lze možnost i využít speciální benácké hladítko, které má zaoblené rohy, anebo potom speciální rohové špachtličky na vyřešení detailů jak vnitřní, tak vnější roh. Po případě, pokud chce vytvářet design, který bude úplně hladký, to znamená téměř jako sklo, tak lze použít excentrickou brusku a materiál na stěně přímo zabrousit. Takže betonová stěrka je brousitelná úplně do hladkého povrchu, anebo lze vytvářet i samozřejmě hrubší industriálnější povrch, jako například bublinky, bublinky v betonu, je takové různé kaverny, takové krátery. Takže designu se meze nekladou. Aplikace betonové stěrky není to jednodenní záležitost, je potřeba aplikovat v několika krocích. Když se budeme bavit o prostoru například koupelny z prchového koutu, tak máme tady 6 pracovních kroků, jo, které jdou zvládnout během 4 až 5 pracovních dní. Jo, to znamená, že začínáme penetrací pak nanášíme ve dvou krocích samotnou stěrku, kdy vytváříme strukturu, následně ji můžeme ještě dobarvit, dodělat fleky, aby nám zvýraznily se jednotlivé místa a pak přichází proces uzavírání betonové stěrky plaky. Během, během, celého procesu provádění stěrky jasně probíhá vysychání jednotlivých vrstev pod, v tom podkladu, takže po zalakování je možnost po třech dnech plně zatížit stěrku ve sprše.